Začátek letošní sezóny nebyl pro hradeckou paroplavební úplně růžový. Začátek byl katastrofický, to byly ty povodně, pak pršelo a pršelo, lidi žádný, byl to šílený propadák. Zaplať pámbu, teďka v srpnu se to vylepšilo. Teď sem ty turisti jezdějí, zaplať pámbu. Pro letošní sezónu připravili provozovatelé řadu novinek. Připravili jsme dva motorové člunky, na které nemusí být žádná, jak bych to řekl, žádný oprávnění, může s tím jezdit kdokoliv, a ty člunky ty půjčujeme teda zákazníkům. Takže oni za ty dvě hodiny, na které si to půjčejí, můžou projet to Labe od Hučáku až do Předměřice a zpátky. Vejde se tam 6 lidí, cena je přiměřená. Říční jízdy vyhlídkovými plavidly jsou mezi turisty velmi oblíbené. Pravidelně určitě nejezdíme, my máme půjčené děti od přítelovýho bráchy, takže jsme je tady vzali sebou a myslím si, že se jim to líbilo. Mně se to určitě líbilo, hlavně protože jsme tady mohli s dětma prostě strávit chvíli času a určitě bych to každému doporučil. No. Ročně se na parních lodích sveze v Hradci Králové přes 5 000 lidí. Prvním parním strojem poháněná loď začala v Hradci Králové jezdit v roce 1998. Provozovatelé už teď slibují, že v příští sezóně se mohou turisté těšit na zcela nové plavidlo, které ponese název Primátor Ulrich.